Tak u mikrofonu Jarda Šturma. Jardo, já si nepamatuju, že bychom snad hodnotili dva zápasy vítězný v této sezóně po sobě. Jaký je pocit dvakrát odstartovat jaro dvěma výhrami? No tak určitě moc dobrý pocit to je. Taky to zažíváme po delší době. Dvě vítězství po sobě. Jsem rád, že jsme vyhráli, i když dneska musím teda říct, že soupeř i v deseti hrál velmi dobrou partii, byli pohybliví, což nám chvilkama dělalo i problémy a málo jsme se srovnali s tím větrem taky, no. Každopádně dneska jsme měli sestavu velmi dobrou, nastoupil poprvé i Tomáš Pešír, ale ten vítr trošku tam zkomplikoval plány, tam úplně nešlo dostat soupeře pod tlak, i když byl v deseti, a válcovat ho, protože skutečně ten vítr se točil a bylo to složitý. No tak určitě to bylo složitější, ale myslím si, že ty hráči i s tím větrem jsou natolik zkušený, že by se měli porovnat trošku líp. No. Z naší hry tam bylo hodně zkažených přihrávek, byli jsme první půli, hlavně první půli jsme v podstatě nebyli schopni kloudně zakombinovat, takže v tomhletom máme co zlepšovat. V druhé půli střídání dvojí v jednu chvíli Bajar Píšek na hřiště určitě oživilo v tu chvíli taky tu hru naši. No tak určitě chtělo to nějakou změnu. Poslali jsme tam Ondru, ten je vysoký, tak chtěli jsme, aby vyhrával ty první hlavičky tam po tom větru a tak konečně máme i ten kádr takový širší, že prostě když se jednomu hráčovi neúplně daří, tak může nastoupit jiný a je to adekvátní náhrada. Tomáš Pešír nastoupil poprvé a diváci lamentovali, když nejprve trefil tyč a poté brankář se vyrazil zázračně jeho hlavičku a na potřetí se dočkal. Takže zkušenost dneska to rozhodla? No tak já nechci říct zkušenost, ale zaplať pánbu, že to tam padlo, no. Bylo to teda až v závěru i stopera Mikeše jsme vysunuli, chtěli jsme doma uhrát, zvítězit a tři body získat, aby jsme měli klid do další záchranářské práce, no. Poprvé za týden, poprvé pojedeme ven, takže s čím pojedeme do Radotína? No tak samozřejmě s tím, že chceme vyhrát. No. Otázka je, jak to dopadne. No. Každý zápas začíná za stavu 0-0, ale můžu za hráče i za vedení slíbit, že proto uděláme maximum, aby jsme pokračovali v té nastolené tradici vítězství. Jarno, děkujem. Taky děkuju.